komunální politiku aktivně zajímám asi 12 let. V té době jsem zakládala spolu s realizačním týmem tady ve Dvoře neziskovou organizaci Mateřské centrum Žirafa. Vynakládala jsem veškerý svůj čas a energii do práci v té neziskovce, nevadilo mě to a dělala jsem to ráda. Jelikož už mi děti začaly pomalu odrůstat, ráda bych ovlivňovala komunální politiku ve Dvoře prací v zastupitelstvu města. Já jsem v pravicovém prostředí vyrůstala a s ideou ODSky se plně ztotožňuji. Samozřejmě i já jsem si prošla zklamáním z éry pana Topolánka a potom pana Nečase, ale ustála jsem to, ODSka to taky ustála, jsem za to ráda a jsem ráda, že se ODSka zbavila všech kmotrů a různých prospěchářů a jak řekl pan Fiala na posledním kongresu ODSky, teď už ve straně stejně není co ukrást, takže věřím, že v ní zbyli samí slušní, poctiví a pracovití lidi a že ODSka ukáže, že má svoje silné místo v naší politické scéně. Myslím, že ODSce se podařilo z posledního volebního programu splnit podstatnou část. Hlavní asi byly vodovody a kanalizace, které se podařilo dostat pod správu města a snížení ceny vodného. Dalším bodem splněným je vlastně vyhláška o zákazu hazardu na území Dvora. Potom je to spousta investičních akcí v našem městě, jako nyní probíhající rekonstrukce ulic Smetanova a 28. října. Co se ODSce nepodařilo a co mě hodně mrzí, je dokončení rekonstrukce koupaliště, ale věřím, že již v tomto volebním období k tomu dojde. Já bych chtěla lidem ve Dvoře říct, aby pochopili, že to společné je vlastně hodně důležité, že je hodně důležité, kam a jak chodí do práce, že je důležité, kam vodí své děti do škol a školek, kam chodí sportovat, kam chodí za zábavou, kam chodí nakupovat. Chtěla bych, aby všechny tyhle věci ve městě fungovaly, aby byly v pořádku a pokud možno, aby se správným směrem rozvíjely. Potom bych taky ráda podporovala spolky v našem městě, protože vím, že v naší občanské základně je spousta pracovitých a nápaditých lidí, kteří můžou náš kulturní a společenský život hodně obohatit. A moje životní krédo, chtěla bych být dobrým vzorem pro svoje děti.